Takže ahoj, já tě zdravím a vítám tě u nového videa a ještě než začneme, tak bych byl rád, kdybyste na tento kanál dali odběr, protože nepodpoříte tak jenom mě, ale nás jako celkou československou Battlefield komunitu a ještě bych vás rád pozval na náš Battlefield.cz Discord server, na který máte v popisku videa odkaz a my se jdeme vrhnout na video. A jak si spousta z vás všimla, tak po skončení páté sezony nenaskočila hned nová sezona, ale je tady akce Redux, která přinese zpátky mid-season eventy ze season 2, 3 a 4, což je Liquidators event, Battle of Nordwick a Leviathan Rising. A vy v průběhu téhle celé akce Redux, která bude trvat 6 týdnů, budete moct získat nový, ale i starý odměny, takže pokud jste někdo propásl ty staré odměny, tak je teďka můžete získat zpátky, plus my, co máme všechny odměny už získané, tak můžeme získat i nový, který byly třeba placený ve storu. Já vám sem teď hodím celkový náhled toho Reduxu a co v následujících 6 týdnech můžete získat za odměny, ať už placený nebo zdarma. Za mě si myslím, že je to taková dobrá záplata, aby to zalepilo tu díru, než počkáme na season 6, aby jsme nebyli úplně na suchu a my si teď řekneme něco o season 6, o prvních informacích, které víme. A jako první, co asi zajímá všechny, je to, kdy season 6 vyjde, a season 6 vyjde v říjnu neboli v oktobru a bude obsahovat novou mapu, nový zbraně, nový gadgety, nový vozidlo a nový battle pass, který bude stát klasicky 1000 Battlefield coinů a podrobnější informace budou ke konci akce Redux, takže určitě sledujte buď to náš Discord, na který máte v popisku videa odkaz, kde jsou vždycky informace a novinky hned jako první, a nebo potom můj YouTube kanál, kde si pak taky něco potom povíme. A ještě vám tady můžu ukázat takový krátký klip nový mapy k season 6. Featuring a new map, a chillingly unique battleground harboring dark secrets. Můžeme si to pustit ještě jednou, ale tentokrát zpomaleně, a už si můžete všimnout, že nová mapa bude noční mapa a že tam je jakýsi les neboli džungle, takže určitě laser nebo baterka na vaší zbrani bude vidět daleko víc. A jak jsem říkal, víc info a víc trailerů o season 6 bude s postupem času, co bude končit akce Redux. A my se uvidíme zase příště, děkuju za zhlédnutí a my se uvidíme u dalšího videa, takže zatím ahoj.